Vidím perk, teda to. Už vidím, vole, ten artefakt, vole. Ty vole, já si musím udělat ještě settings, vole. Jo, je šluci tady jsou už rovnou. Počkej, settings asi jo, vole, ne, tam zase bude, vole. Crouch toggle, vole, enabled, sprint toggle, enabled, a vole. Já vím. A rychlost myši, vole, na 100%. Myš máš, píši myši. Já mám hotový, vole. Totli, vole. Jak máš precision rifle, vole, ty šuline. Čkej, vole. 8.19. Je, tady jsou dva, aha. 8.42, tak dobrý. 8, mám nabito a 19 celkem. Ještě. Navíc. A mám 8.42. Máš, no ty si dal perk, ne? A jo. No, to máš dobrý, vole. To si dal perk, vole, plus 50 minimálně, vole. A vidíš, a když zaměříš, vole, vidíš to teplo, vole, tak prediš. Jo, jo, už jsem to viděl, tuhle zbraň. To boží, vole, to jako... A ona se dá používat i v rychlosti zblízka, nemusí zaměřovat a jebeš je taky, vole, ale střílej do hlavy. Ej. To tam ještě jeden. Sam povídáte, no, to tady čistě. Tak já vám tady tu skřínku. Nebo ne, ještě ne. Ale už jo. No ještě ne, vole. Koukám. Jest to blízko. Ty vole, GTFO už hrajem 2 roky, hoši, ty vole. To je hustý, ty vole. To jsme takhle hrali. Zadáru ještě hrali, jeden, vole. Ale jo, hrali Duma 2. To jo, vole. Ale kluci, otevřel jsem tu skřínku, vole, kde byl zámek, vole. A máme tady anální vibrátory, ty vole, no. Super. Tak Peťo, vodu dlej. Počkej, nemůžu jít tam. Dobrý. Jdu doprava na tady. Je. Yeah. To jsou pohlavní glow sticky. Okolo jsem ještě nehrál toto. Já taky ne asi, ty vole. Hrál, s někým z vás jsem to hrál určitě. Ale nepamatuju si ho, to, což je uvidíš, dobrý, což je super. Jo, asi jo, vole, ale vypadá to, že jsem to nehrál často. To je celkem krátký kolo, by the way. Jo? Jsou tři, vole. Já jsem u jednoho, už jsem tady, pojďte je mrdat, vole, já si beru tu slepici, vole. Dobrý. 3-2-1 tam vem teď. 3-2-1 mrdáme teď. No, dobrý. Čopity, vole. Čukiny. Tady to máš sperminál, vole. No jo. A je tady hovno už za resources. Cefum granát, hele, beru. No ten vem. Možná budou cef... Nechal jsem lockmelter, tak si ho vemte tady. Jo, vezmu. Tady možná budou... Vemte si lockmelter, no. Aha, já mám lepší baterku, tak když tak jestli někdo... Martin jedině, vole. A sakra. Bitvička. Hej. Dobrý. Aha, to je další. Dobrý. Kde je to, vole, kde je lepší baterka? Já už jsem ji sebral zpátky, já si ji nechám. Lockmelter je tam. A kde? I skřínce tam. U terminálu, jak je skřínka. Monsters. U terminálu je skřínka, jo. U terminálu... Tam dám asi minu, ne? No tady, vole. No rozhodně, tam jsou myslím hybroši. Lockmelter, vole. Takže vejš, jo, makat. Jo. A dám i níž? Jo, dávaj se dvě klidně, vole. Klidně dej dvě, jedna no. Níž, vole, jedna vejš, vole. Můžu dát ještě níž, jo. A jednu takhle nahoru, no, to si dal správně, vole. Je Peťo, ty to blízko. Ty jsi tak zkušený, ty vole, Peťo. No. Tak to ale ty vole, to. A, ale tady ta druhá mina jde trošku nahoru, ale to je jedno, vole. Jedno. No dobře. Já ale otvírám, jo? Jo. Tak, šup. Ty vole, těch je, vole, pičo, vole. Ale dobrý, že? Dobrý je, vole, že...
ty vole. Už pěkný. Tak dej do prdele tu šulinu asi. Aha. Je tam velký. Beru. Ty vole. Pojď si, že ne, tak je dobrá vole, musíš do hlavy vole. Dobrý vole. Kurva, taky už nejsme vole sračky vole. Hele, jsou šulci, bacha malý ještě jo, tady. A ty už je spali jo, při tom bordelu jo. No, oni jsou unavený. Oni jsou unavený, vole. To jak máš táta, člověče, ten neslyší, jo. On slyší, kurva, on slyší dobře, vole. Když a jenom slyší, co chce, vole. Selektivní sluch. Ano, tomu se říká selektivní sluch. Veďo, Veďo, skoč si nedopravní podniky vyřídit ty. Co? No, ale co? Kup si cigára, jo. Kup si cigára, jo. Oh. Ale nikdo není, vole. Okay. Já jsem v další místnosti, vole. Tady jsou anální vibrátory, vole. A hele. A já jdu tady, vole, dál. Já mám lepší baterku. Ty vole, bacha, kurva. O, kurva. Bro. A je to blízko. Tak to vypadá 9-1. Tady je další šulc, vole. Tady jich je, vole, docela, no, v pohodě. Tam je větvička, nebo co? Ne. Jo. Ne. Větvička tam chodí, tamhle, asi. Kurva, ale tak to já jsem asi v jiný místnosti, doufám. Jo. Ale ty vole, jak jsem vracel v Unikreditu věci, ty vole, tak to, tak já říkám, já jsem zapomněl doma ještě sluchátka a ona, no ale to tady není na to papíře napsaný, tak si nech, vole. Tože já mám dvě náhlavní sluchátka, vole. Mám ještě ty druhý, co mám, vole, Unikreditácky. Kdyby odešly jedny, vole, jak mám ještě druhý, vole. A ty jsou a taky do USBčka. No to je super. Kdyby něco, a už vole, ty šuly neděláš, ty vole, ty panely? Jo. No, dneska jsem nebyl v práci, zítra ještě taky nepůjdu, Tomáš vole, mi teďka zařídí smlouvu a v pondělí jdu na školení, ve čtvrtek máme pivo. Jo, aby. Jako takže zatím nic. Tak zatím nic, vole, no. Zatím ten první týden na piču, vole, vždycky. A cože tam budeš dělat, obchodňáka? No, prodávat, vole, fotovoltaiku. Dobrý den, já jsem Martin Svoboda, nechcete prosím vás panely? Máš 4,5% vole z jedné smlouvy, plus ti proplatí cesták 2000. A máš nějaký fix? A smlouva je standardně na 500 000 cirka. A máš nějaký fix nebo jenom? Ne. To je jedno. To jede vole teď. A myslím, že ti dá na začátku chvíli fix. Ne, ne. Je první měsíc je horší. Termoš. Hele, máme tady. Ale je tady náš kamarád. Kamaráde! Zkušený sídeček. To spíš, ty jo. No, kluky den, poraď. No, co hrajete? Ani nevím, jestli jsem... R2B1? Sedmičkovej sken. A starý ten? Starý aspoň? Nebo novej? Nový, protože jsme tři, jak jsme tak hrali s botem. Jo, R2, ty jo. Tak připojíš se k nám, veselé? To zvládnete i bez mě, ne? Já si si budu rád jít. Asi jo. Ale klidně se přidej, budeme rádi. Každopádně všechno ve Frantovi, jo? Tady je lepší. Hele, všechno nejlepší do nového roku, ať si jde, hlavně. Jo, kamaráde. Hodně hulení, jo, hodně chlastů a hodně ajkosek. No ty vole, to je prdel, jak já jsem se rozhulil, ty vole, teďka. Ty vole, jo? Prostě, abych si dal přece vzetí, že nebudu, tak... Tak se rozhulil, vole. Jdu si teda pro pořádnou velkou energii, kolik se mi dobře balí, teda tam si prko s váma. Aha, já myslím, že už fakt jako nebudeš hulit ani vůbec. A nějak to nedopadlo.
Cido, možná ještě jedna věc, co technická. Tady ta mapa je krátká, tak teoreticky třeba když do hodiny dohrajem, tak by se mohl přidat na další. No, R2B2, no. Ty na to, my ti ještě dáme echo. Bacha, on balí. Tak. Jo? On tady není, že je mezi náma asi. Jo. No. Tak mu když tady napiš, že to... Hele, já mám Amopek, jo? 4 use, ty vole, tak já to tady mrdnu všem. Já mám Medipek. Já mám Mámopek, vole. Ještě tady je Tool Refill, tamhle bude. Boudisku, ty kokot! Boudisku, pojď sem, tak bude Tool Refill. Počkej, mě nedávej asi, ty vole, já mám Precision 98, vole. Tak to jo, tak to seš kokot. Tak si ho ještě nech pro mě, vole, já budu střílit teďka Precisionem, vole. Ale já mám Žbytkovi, pojď, Lukášku, ooo, stůli, vole, stůli, ty kokot. Tak já dávěš, ještě nedávej, vole, ser na něho. Tak. Botovi nedávám, vole. Teďka, vole, mrdám na něj, vole. Ty to nechej, vole, tak ale, tady, dva, vole. Tady bude Tool Refill tady. Tak to nevezme bot hlavně. Počkej, tak to je možná dobrý na to, ne? Ejakulát na tu sedmičku, ne? Nebo ne? Teď nás čeká ještě jedna zóna, kde musíme najít klíč. Hele, tady není Tool Refill, tady je Lockmelter. Aha, tak bude tady Tool Refill. Vemte si někdo Lockmelter. Vemte si někdo ten Tool Refill hlavně. No, já si ho vezmu. Tady je, dva jus. Jo, kde seš zase? Kde je? Možná by nebylo od věci do Sentriny asi rovnou. Rovnou, no. Jeden. Tak já vezmu Medipack. Jo. A jeden, no i když jeden do pěny. Já nevím, jestli pěnu tady potřebuješ, asi jo, ne? Na ten sedmičkový, nebo ne? Koukneme se, kde je klíč. No. Klíč potřebujem. Kde je tady termos? Protože to je jenom jedna zóna, víš, je tam... To byste mohli dát tu, co jsme to chodili, tu... B2. Bčko, Pčko, no. To bylo 4, které nám dal můj. No. Ale my to nevím rychle, podle mě. Nadrcený. Tak když tak asi domů ti ready. Akorát... Já vám jdu pomoct s tím teda. Akorát já nevím, jak jako budu hrát zase, jako do práce. No tak. A když to dáme do hodiny, tak si dáme ještě tamto, ne, Lukáš? Jeden pokus by se ho... Jo, ještě to, jo, pokus. To jo, to rozhodně. No, tak já mám zítra volno, takže dobré. Kde je Termoš? Ten tady není, ty vole, já musím asi jinam. Musíš tam zpátky, vole, zjistit, kde je ten klíč. No a teď se může přidat, no. Ať to urychlíme. Pomalu jdu. Ale fakt jenom pomalu. Tak. No kouřím si u toho, no, to je v prdeli, no, to, táta mi koupil to glo, že jo, tak jsem chtěl ochutnat jako všechny cigára, co to, ty vole. Jako nevím, jak dlouho to trvalo, ale jak tady házím ty odpadky okolo sebe, tak jsem tady úplně zavalený v glo, cigaretách a v glo, ty vole, krabičkách od cigaret, ty vole. Jako, ty máš jsi... americký styl vyhazování odpadků, všude okolo sebe, kromě koše. Ty vole, to jo, no hlavně nevím, proč jsem ten koš konečně nedám, jako jsem tady vždycky měl, že jo, ale tady měl prostě... mít, to bys tam měl mít koš asi, ty vole. No počkej, no a co ponožky, ty taky vyhazuješ. No ty vole, dneska jsem tady měl návštěvu a to je hrozný prostě, no, ty vole, se mnou, ty vole. Po nějakou kudu? Ne, no kámo, tady ty, musíme, tady, dovolil, tady, ty, tady. Počkáme na toho, počkáme na Acida. Ne, vy musíte hrát, nebo už jste u sedmičkový skenu. No a jdeme zatím do zóny, kde, to by se mohli odevřít. No to běžte, protože to já... Ano, má tam dej Peťo mini. Ale v tom případě dej si ty, vole, dej si ty refill pro sebe, Petře, vole. Protože ty budeš mít další dvě mini v prdeli. Já mám refill, kolik? Tak dej Petrovi, protože on má už o 4 mini míň, vole. A jo, to je na piču. A nebo ta jednička mi tady chybí, no, bych jsme se mohli podívat. Já bych dal tam to, co jsme posrali. Já taky no, tu B2, to mi baví. B2, to je dobrá, vole, to mě baví. A ta jednička tady je, nebude nás bavit. To už se bojíte. No tak jo, tak hledajte ready. Centrinu nebo něco? Ne, vole, tady na to ne, vole. Asi tak já dám Precision, vole, počkej, asi stoupnu tady. Já odevřu, jo, tak mi řekněte jenom. No, já jsem ready, vole. Tak, a někdo glowsticky, vole, tam je tmak v prdeli. Ne, nemám. No, dobrý. Tak můžu? Jo. Yes. Připravu Precision, vole. Dobře to označil hned, kokot. Ty vole, tak cíplo jich dost, ty vole, dobře, vole.
Jebejte, vole, A kolik jich tam je, vole? Dost, vole, no. Hej, broši. Jo, nebyl jsem na toto, vole. Ale jich tady dost, ty vole, no. Chcipni, vole, chcipni! Ještě nechcipla, vole, mrtka, vole. Ale už jsem jí odstřelil. Já jsem zmrazil tady vole cífoum launcherem vole jednu mrtku. Ale jedu dostřela vole. Ještě? Máš ten ammo? Dej mi jeden, Martine. Jo. Jsem právě si zastřelil asi 4 ty vole, ty kokoty velký. Hop. Jinak Jana říká, že je sranda nás poslouchat, jako když hrajeme tuhle hru, že to je fakt prdě. Jo, že jí zdravíme, Janu, jo, samozřejmě. Jo, že zdravíme, to... ale ne, že samozřejmě. Ne, ono tak není, jenom jakože na YouTube občas ukazuju, jak prostě jak magoříme a samozřejmě Martin je největší jako prostě frér, že na ty hlášky, vole. Ježišmarja. Vždycky taky to tvoje, orgasmus, Jsi kokot, ty vole. Lukášku, ty jsi kokot. Takže myslíš na fazbuky, že majster? Vůbec, jako ten Martin je nejvěrálnější člověk, vole. No, teda... říkám, že bych mohl vydělávat prej, vole, normálně i. No, ty máš ty keci, ty vole, jak jsi třeba i vsteklej ze srandy, to je sranda, no. Ale tady máš terminál, Lukáši. No, to je další, ale když jsi tak chtěl ročovat acid, no, tak to je lepší, vole. To je acid, vole, to je amok, vole, ten se mi líbí, vole, vždycky, acidu. Ty vole, kdo ti to říkal tady, vole, ne přece. Ty vole, kam jdeš tyhle s tou sentrinou, vole? Ty vole, právě proto já mám acida rád, vole, to je prostě bolec, vole. Jo, vole. A mopek. To když jsem se byl pro pití, kam jsem se dal. Kurva. Do toho bordelu, vole. Ale ty vole, tak to byla dobrá, vole, musím říct, ty vole, to byla. Jo, dobrý, byla, byla. Já jsem se tak dlouho nezdumnil jako tam, ty vole. Jo, vole. No, slyšel jsem, vole. Jak jste pokračovali. V C-čku je medipack, jinak všechno je v B-čku. A ještě klíč by to chtělo, co? Všechno je v B-čku, kromě medipacku. Kurva, tady jsou velký. Zítra budu něco dělat už. Ne, to je celá, já jsem nemohl chodit s tou nohou, viď, to, tak jako se asi... A, ty si tam dělal. Jo, ještě pořád, jo. Ježiš, to je velký, kurva. No, už jsem odložil tak před 7 dněma berle asi a od té doby to je tak nějak furt stejný, no, že by to chtělo asi trošku klid ještě asi. Jednou dechla se svobodama, ty vogo, jak to dopadne. Přesně. Jako chodím, ale pajdám, viď, to jo, bojím se, ještě bolí tam některý. Ještě tady je velký, pojď toho mrdnout. Pozicích. Bacha. Jeden nebo dva? Vole, já jsem ujel plínek, vole. No? To se zapalo. Já jsem se rozjeval na schodech do kotelny určitě, já jsem si chtěl zatopit, co? Ty vole, jsem u něj úplně u koulí, vole, už, ty vole. Kurva. Ale on zádu koule nemá, ty vole. Nedělá to žádný skan, já skočím, jo. No. Máme... A co měl by šel? No, teďka ne, my mrdáme velký... Ale nic nedělej. No tak může se přidat, ne? Může se přidat, no. Aby neskočil přímo do toho velkého, vole. A co měl Bishop? Biotracker. Ale vem si asi sentrinu, hele. Prosím tě. Tak jdem ho zabít, nebo ne? Možná sniper sentrinu, kvůli konci. No, jdeme no, 3, 2, 1 natahujem teď. 3, 2, 1 mlátíme teď. Dobrý. To ten druhý, dobrý. Jdeme. Tomu do zimou. Pacha, svítíš, Martine? Já vím. Ale jak jsme hráli ty bomby na toho Silvestra, ty vole, jak jsme měli hrát všichni, vole. No to jo, akorát ne všichni se chtěli přidat, vole. No to je škoda, vole, protože to bylo lepší. Ale je to prdel, co, Petě, vole? Jo, je to dobrý. Když máš VR-ku, tak je to ještě větší prdel. Jana někdo si to nevzala, no. Někdo taky jede tu, jo, to jo. Keep talking, Hele, revolver někdo zkouší, jo. Bot, taky jsem si ho vzal teďka. 3, 2, 1 natahujem teď. Já ho mám, no. 3, 2, 1, mlátíme teď. Stále se mi zdá, že to fakt šetří náboje, když jde nějaká horda, no, jak to postřeluje. A ještě to brzdí vlastně dva na jednou, tady na charge. No, to má nějakou průraznou munici, no, tam je to napsaný, jo.
pan Varden je prostě frajer, no, dávám dobrý. Hele, Amopek a tool refill, beru tool refill. Já mám volný slot a můžu vzít taky volně něco. Dejte mi prosím náboje někdo. Jedny. Já už nemám. A špitinka. A kdo to vzal teda ten Amopek? Boudí se, vole. Já se koukám. Jo. Nebinár. Yes. A tool refill, kolik mám tady? Dost? Ale Petr, dal jsi 100 Petře, jo, ty miny. No já mám 38% mám mina. Ale já nemám tu refill, tu refill má nebinár, tak nebináre, vole. Já mám totiž ještě cifou grenade, víš, takže já mám ještě plus další 20%. Já dám Acidovi určitě do toho, do centriny. A Lukáši, mě dej teda do min, vole, protože asi budem potřeba miny. Já mám cifou granát, takže dobrý. Jo, to se asi bude hodit, no. A Boudísek má taky, takže on hodí první. Jdeš stůj, já ti dám ammo. Ty vole, ty máš pěkný trenky, počkej. Tak. Acid má pěkný tanky, vole. Koukej, a má dokonce... Nebo má kompresivní punčochy, vole. Kurva, asi má křečáky. No dobrý. No to je chyvek, je to jebrán. Oblečený jako frašák, ne? Ale Acid, tady máš Lockpetter. Lockpetter, vole. Víš tak, oho. V C-čku máme klíčeček, máme to napsaný v Objectives. A v B-čku je všechno ostatní, kromě Medipack. Jo, já se kouknu, co jsme tady ještě nechali, ne? 0-1, no a... A my jsme tady, tady co, vole, tam to je Ačko. Je tu Medipack ještě. Medipack. Tady je Bčko. Tady je Medipack, jo, tamhle. Jo. Dovolené v Cčku, aha, pardon, v Cčku je Medipack a je tam i klíčeček. Ale tady jsou lepší baterky, kdybyste chtěli místo, vole. Já mám Cifum granát, vole. A on taky Cifum. Takže budeš házet jako první, protože já jsem ejakulát. Vůbec jsme někde jsme, kam jdeme, jak nemám mapu. Tady, vole, tady hledáme, jo, hledáme klíč, tady je klíč tady, vole, a... Tady bude Medipack a to. Pojďte to tady vyvlátit, tady jsou tři mrtky. Co, jenom tři? Čtyři, vole, teďka koukám, já jdu tam dozadu. Já jdu tam dozadu. Hele, tak můžem natahovat. Jo. Já jsem daleko ještě. Tři, dva, jedna, natahujem teď. Tři, dva, jedna, mrdáme. Aha, tady je víc. Kurva, přesně. Dobrý. Pýtá ještě tady. Se. Použil... To tady jsou ještě dole, ty. No. To nezbudil ani nás, to rychle odebírali. Ale to kolo, to mi něco připomíná. Má, pod ním je ještě jeden. Nahoře asi je jeden, ne? Vole, ještě tento tam vole bohulí, tady jsou tři vole u sebe. Tady je klíč i Medipack. Teda klíč i Medipack, no. Kurva, já jsem ho netrefil, chápeš to? On je tady, ty vole, já jsem ho neviděl. Takže máme všechno tady z té zoldičky a tady ještě bednička. Já se dám Medipack, vole. Nebo Acido, vole, ty máš volný slot? Ale můžu něco vzít. No tak si vem tady Medipack. Tady v tom. A jdeme do sedmičkovýho skenu rovnou. A my máme klíč? Máme. Jo, já mám klíč, já už mám. Už jsem ho vzal, vole. Ho vodu dlal. Jo, tohle to je zjedný. Běžíme do toho super skenu, vole. Super slipy. Jak říká Petr, vole. A what you wanna slipy a já mám hippy. Born to slipy, vole. Tady zavřeme dvířka, až proběhneme. To se nejde podobně místnosti. Až acid proběhne, jo. No, tady ty dvířka jsou dobrý, protože to je 0, 1, 2. Já bych tady zapěnoval tyhle dveře, vole. V tom případě. Jsou tady, ne? Troje dokonce jsou tady dveře. Tady jsou další. Tady jsou troje, no. To bych to jenom zaminoval asi. Asi jo, no. A tak ono. A kolik tam ještě dveří jiných, který můžeme zalepit, jestli to jsou jediný? Pak tady jsou, hele. 1, 2, 3, tyhle ty ve té zóně. A jak je tady dveří, vole? Dost. Hodně. Šestery. To je moc, vole. Co my děláme tamhle to, tak odkud mě půjdou tamhle, od sechnou tady odsechám. Já tam když tak naběhnu, vole, prostě podle zvuku, vole. Kam chcete dát, vole, to? Mini. Mini asi, vole, no určitě tak jsem tady hazard, do... vole, no to nevíš, vole. To nevíš kam, vole. Nevíš, kde se narodí, vole, no. 0, 1, 2. No, určitě, no. No tady je jednička, ne? 0. Jedna... A tady je dvojka, a tady je dvojka, a tady je dvojka. Jenomže před tady je nula, tady je jedna, a tady je taky dva. No teď jo? A tady je taky dva. Dvojka, no oni když se narodí, ne, tady tak je to... Tohle je jednička, to je celá místnost jedna.
No prostě jsou tady dveře taky, tak takhle. Šup, vole, šup. No tak spíš kam je dát, vole, tu minu, že jo, vole, tak. Ještě potřeba no, určitě, na konec nějaký. Tady ty dveře probourávat podle mě nebudou. Když už tak poběží takhle sem a sem. Hele, kluci, možná by nebylo špatný a tady potom... A proč mi dát ty mini sem, protože kluci... tady máme jistotu, že tady to je jednička a dvojka. A tady to může být dvojka. Jinak no, kluci, halo, tady no, ta místnost, tady to je 718, tady je class 3 alarm, ale měl by to být loot roomka snad, protože tady se možná budou hodit náboje, vole. No a neuděláme to teď. No, to tomu... no počkej, no, ono to je vlastně jedno, no, to bychom... No, máme loot to dost, ne? To si skurvíme dveře. Právě, to děláme potom. To si dveře, vole, to abych udělal... A tadyhle se dají, tyhle ty zalepit a dolepovat, to je v pohodě. Nebo dolepovat, nevím, a tady máme taky všechny. To je dobrý, ne? Tak řekněte, jak chcete zalepit dveře, vy šulini, teda zalepit, zaminovat, vole. No hele, hoši, teď je to jednoduchý. Tady, koukejte se na mapu, tady ty dveře, oni půjdou a oni půjdou po tom žebříku, přece. Takže já zalepím tenhle žebřík. No a tam můžu jít po schodech, no. Ne, oni nejdou po schodech, oni vždycky šli po žebříku. To znamená, že já zalepím žebřík. A jestli ho budeš lepit, tak já možná dám pryč tu centrinu, aby neodebírala, tyva. No, dej to na druhou stranu, tu centrinu, dej jí teda sem. A ty schody. Ať míří tady. Koukni na mapu. Píči dát už tu minu, vole, nebo jako jak? Tu minu určitě dej na tyhle dveře. A nevím, jestli... na mapě, nebo kam mi to ukazuješ? Nevím, jestli na ty předtím, tady na ty, na mapě. Tak jasně, a tady na ty druhé straně, tady na ty dvoje? Jo. No. Ale jestli máš dost min, tak dej na všechny miny. Ne, mám čtyři. No, tak dej na tyhle dvě, Petře, na tyhle dvě na mapě a potom dej na tyhle dvě, vole, na tyhle. Protože tu dvěma nepůjdou, to jsou dvě dveře podle mě. No tohle je ale dvojka, že jo, tohle je dvojka. Jestli se narodí tady, tak budou tady, no. Ale v tom případě, myslím, že běží odsud, no. V tom případě, hoši, zalepte tady ty tři dveře, tady dej mini tři. Ježišmarja, tak kurva, už můžu něco dělat, nebo co mi zas ukazuješ? Tady dej tři mini. A tady se zalepí ten žebřík, vole. A ještě takže tady nemám dávat miny? Dávej, vole. Čtyři miny, nakonec si sem. Kam? No tady. A takže tady na tu stranu nedávám, no dobrý, konečně jsme se domluvili a můžu jít do půjčí. Tak. A tak mi řekněte, kdy mám teda, vole, věnovat tu, vole. Jo, ten žebřík. No, ještě ne. Na první zálep dveře asi, tam to vydrží díl, tadyhle ty. Jaký? Na mapě. Tadyhle ty, co jsou ty hlavní, ty určitě. A tady by si možná mohl jít dolepit. Jaký mám zálepit? Tyhle. No. Tyhle. Mhm. Já mám cefon granát, tak můžu někde dát. Hoď rovnou. A ty taky zaminujte. Asi hlavně tyhle ty. No, tak ho tam hoď ten granát, Petře. Rovnou. Oho. Kam? Dobře. Tady na ty dveře, co koukám? Teďka co zavírám, na ty hoď, vole, cífom granát. A dobrý, házím. Můžu už? Jo. A mám tam dát minu? Jo. Rozhodopádně. A já jsem dal tři dovnitř, jo, ty miny, to jste říkal, že dělám, věc jsem tam dal. Dobrý, vole. Počkej, to dám asi trošku vejš, vole, to zase musím. A tady, vole, a tady prostě zalepíme žebřík. A tam oni chodí zleva nejčastěji, to byste možná mohli taky zkusit zalepit ty dveře, jestli máte dospěny, no. Myslíš kde? Jaký dveře na mapě? Tyhle z těch, na mapě je tyhle, no. A jo, tak já je zalepím, já tam hodím si foam. A na žebřík pár kuliček, no. No, na žebřík dám full. Ale tak no. Já to jdu lepit, jo, už to jdu mrdat, jo? Jo. Díly máte všichni plný, ale dnes ne. A ten má, tak vyhýluj se asi tím svým medipackem. Já si dám medipack. Nebo já chodně jako taky vyhýluju a nechám si jedničko vyhýluju. A jaký jsou ty sedmičkový dveře, to jsou dáme ty s tím. Alžbětka, no. Dík. A tamhle jsou ty dveře sedmičkový, tamhle. Jak jaci, ty jo? Jo, jsem je označil teď. Já mám ještě 20 nábojů, vole, do pěny, když tak můžu lepit tady ještě. A teď je tam ten kýblu, ne? Ten má Marnoš. Marnoš, jo? To bychom měli dát předtím, ne? To je jedno, už běžím. Ale jdeš pěkně okolo, ty vole, nechceš ještě tam, vole, přes ty zapěnované dveře?
Ty čuráci, vole. Ty vole. Super. To byla... Jak ve dvoře Králové, ty jsi na safari, vole. Tak jdem. Jdem, jo? To otevřím, jo. No. Mám plus 16, tak ta snad na to pomůže, vole. Tak. Jo, je to dobrý. Dvoř máte, to je dobrý. Bys mohl možná jít i lepit, člověče. Můžeš to jít lepit, Martine, potom. Běž to lepit, no to jsou... u těch plechových jediných, co sem vedou. Samostatných. Naproti těm vartem. No. Dobrý. Běžím. Level 13 čeká. Dobrý. Zalepeno. Jasně. Nemá někdo ještě ten cefom granát, vole? Ne. Čeká nás level 4 teď. Kurva, to je pomalý. A spadnou se stejně na druhé straně. Tak pojď dělat skeny, no. Pojď dělat skeny, no. Běží i od nás. Dělá... Ježíš, stojí nahoře ještě jeden. A tady. Velkýho slyším, Parchanta. Level 15 čeká. Už bouchá i tam ty, jo, vlastně, jak jsem lepil já. Level 5, kusy. To je do prdele. To je debil, já tam vyskočím a zase. Kluci level 5. Dobrý, to je dobré. Aňka level 6. Nebo je zase rozhodnička. Taky vzala mina, teďka to vzali tifouma krásně. Já jdu sem. Tak já jdu taky, tak je dobrý, tak já jdu zpátky. Doufám, že jsou zalepený na tom žebříku, že? Nahoru. Sou. Jsou lepený, že jo? Výborně. A jsou přijel před nebo? Ještě tady, kurva. Jo, jdu nahoru. Level 17 čeká, kurva. Poslední kluci. Zrej. Level kurva, 7. Nabílý, vole, kurva, ten nabíjí 100 let, vole. Tady ležíme. Je poslední. Dobře, jsme to tam vyrašovali, ty vole, by to někdo pomohl, ty vole. Dobrý ten žebřík. Revolverem jsem to tam střílel na hromádce. Ten žebřík byl v pohodě. Oh, bacha. Krásně, tady tam strkají hlavičky. Ty máš taky precision, vole. A jde. No, to je nejlepší, vole. Tady, vole. Výborně, pojďte. Jo, výborně, pojď. Svině. Pojď. Chytni. Churáku, vole. Ještě já si myslím, že to byla dobrá akce, ty vole. To byla dobrá akce. To je... Pečo, pobrat si miny. Jak jsi říkal, Acide, vole, oni rozbourali ty dveře tady, ty vole, na té mapě. To je dobrý si pamatovat. Jo, Pečo, máme tu dvě miny, tady a tady. Výborně. Máme centry na nic. Ty se budou hodit, tady bude dlouho. Tady byly dlouhý skin plný velkých šulců, naposledy tady byly samý velký, když jsem já pošel s botama. Jo, šli to tam koupili dost času, no, že jsme to tady zalepili teda i taky. Ten žebřík byl taky dobrý nápad, ne? Taky jo, ten to byl. Šli tím žebříkem, ty vole. Rozhodně. Jo, nešli po schodech, protože no, centrina nestílila moje, já jsem to dal na ty schody. A to nevystřelila vůbec. A já centriny mám docela dost ještě, takže paráda. Dobrý, vole. A jdeme teďka do té loot roomky, nebo do čemu? Ne, jdeme už do konce, tady je konec. Aha. Tak jdeme do konce, dáme to R2B2. R4B2. Tak jdeme do konce, hoši, no. A to je bude dlouhej ten, víš tak Martin, ty máš ještě nějaký sperma? Já už nemám sperma, no. Já mám dvě miny. Jo, takže jakmile vlezeme do toho skenu, nebo do místnosti, tak se spustí nekonečně alarm plný velký šulců, možná by to chtěl někam nastavit. A máte ammo, vole, někdo? Tam centrinu, úplnou. A tady Peťo, dej se miny, ano. A vysoko, jo, mám dát miny. Vysoko. Dobře, a dejte tam, výborně. Chce ještě někdo medipack? Dej to nejvíc, no, tak min. Tak asi dám, vole. Dejte si medipack, co máte, vole, všechno prostě. Co nejvíc min, pokud. Já mám dvě, vole, no tak. A já mám precision rifle, tak to bude dobrý, vole. To bude ostřelování, vole. Můžete ty hlavy brát, no, tam se bude nejvíc hápek na začátku. No, hlavy, no.
Ty pičo, vole. Dobře ty, vole. Vedle. Hlava, vole. A centry nabere taky hlavy, ne? Ty vole, to je ono, vole, hoši. A to jsou jenom velký tady chodí? Byly tady takže velký, jo? Aspoň, co jsem tak jako viděl. Vypadá to, že ono. Všichni? Já mám rychlejší ten bioscan, takže... No. Ten scan se počítá furt, vole. Aha. Jo. Jdu blíž. Hele, tady je Brna, ty vole, čekají běháčku. Kurva. Jsou centry, je to v pohodě. Ty vole, to nemají šanci, vole, hoši, vole. Dobrý, hoši, zbláváš. Hele, amopek, jo, dobrý, vole, hala. Hezké, povedlo se nám to. To bylo fakt rychlý. A dobrý, vole, tak aspoň si můžem dát L4B2, vole. Tím pádem já musím do Windows. Já bych dali tohle Dčko, jako jsem ještě neviděl, no, zase bychom ještě něco novýho. Já bych si dal něco novýho. Já bych dal tu B. Vole, Dčko, ale má někdo možnost otevřít Dčko? Já ne. Já jo. Takže dáme R2D2, jo. A tady mám Dčka hotový, no. R2D1 nemám. D1. No. Tak to změň, no. A vy to nemáte, s kým bych to hrál? Já myslím, že jsem to hrál s váma. Ne. Cčko jsme hráli spolu, C2. Cčko jsme hráli poprvý, tu mapu jsme hráli poprvý přece a udělali jsme ji hned na poprvý, vole. No, tak jdeme zkusit to Dčko tady, tak já to založím. Založ. Tak tam musím vyskočit, vej. Tak já dám, vole, rundown. Kurva. Někdo lobby. Hosting, vole, 2, vole, R2B1, tak to nepotřebuji. Já dám exit expedition. No a vás mám někoho na Steamu, ne? Takže friends hosting, 2D1, friends hosting, vidím tě, vole, a cit, zborně. Ale nemůžeš se připojit. Já jo. To je divný. Já jsem dal exit expedition a dal jsem, vole... Aha, počkej. Ano, já už já jsem... taky nevidím. Jo, už můžu, ano, Peťo, exit expedition a pak budeš moc. Nevidím. Jo, nevidím. Jo. Tak nevím, jestli si ten revolver nenechat, ty. Tak je pozvej, jo. Já tě pozvu, vole, do lobby. No počkej, až tam budou bráchové, no. Invite to game. A já si nechám tu precision, vole, to je dobrá. A budu mít zase ejakulátor, já se podívám, jestli mám nějaký, vole... A co nás tady čeká, nevíme, pozor. Na ejakulaci, ale. No, nevím taky, no, co tu je logicky. There is no second... Jo, mám CFO portion plus 47%. To je dobrý. Fogger. A co, necháme to takhle, nebo si vezmem tu? Biotracker. Hele, asi si vem biotracker. Myslím, že jo, jako to bude jistější. Tak ono, co tady může být, vej, tady žádný potvory asi nebudou. Neviditelný byly vědnice, no. Ty vědnice byly na konci, vlastně si pamatuju. Tak je to Dčko, viď, asi ten biotracker vezmem radši. Bioscan speed minus 7%, ale regeneration speed 137. Tak něco naházím, tady to budu vyčeplný. Ty vole, samý ne, tyhle v agresivek, samý jako blbý podmínky. Minus melee damage 22%, minus infection resist 33%, ty vole. Bioscan speed minus 7. Taky mám bioscan speedy, ty vole. Co je braný jako special damage, vole, jako tou druhou zbraní? Jo, druhá zbraň. Jo, enemy distance, no. A teďka jak je to, vole, daleko?